Vánoční cukroví. Veganský, plná miska. Domácí, naprosto excelentní. Jelikož dneska tady licituju, krosvíťáci můžou odejít na bar. Tak jsem mohl ochutnat. A rozplývá se na jazyku. 50? Výborně, to tady. 50 korun dá někdo víc, je toho docela hodně, ta miska je úplně plná, že si to tady kolega počítá. Ta je naditá. 100 korun, domácí veganský vánoční cukroví, dělaný s láskou, přesně jenom kvůli té dnešní dražbě. 200 jsem si vědět. 200, výborně. Takže máme tady 200 korun za domácí vánoční veganský cukroví, naprosto prvotřídní. Já toho člověka, který to dělal, znám velmi dobře a neznám nikoho, kdo by to dělal s větší láskou. Rozplývá se to na jazyku. 300, výborně, 300 korun. Jsou v tom peleny, jo. A boxe. 300 korun poprvé, po druhé, 310, tady má někdo na něj velkou chuť, to je v pořádku. 310 poprvé, 310 po druhé, 400! 400 korun! Petr, doufám, že se rozdělíš potom. 400 poprvé, po druhé, 450 korun! 500 korun za cukroví! Výborně! Ještě ani nedopověděli 450! 500 korun! 500 poprvé! 500 po druhé! 500 po třetí! Peťa! Božský, Natanjel! Potlesk! Si konečně osladí život.